8 dní do mistrovství světa lidi. Dneska mám high day, to znamená, že si myslím, že je dneska dostatek energie na pořádný leg day, na pořádně nadupaný, na pořádně sestříhaný, tamhle look show, uvidíme ještě, jestli mu to směřím hajzlikoj, pořádně nastříhaný video z tréninku nohou. Budeme křičet, bude to bolet, bude to pálit, bude to napumpovaný, bude to rozsekaný na plný pecky. No a potom, u minulýho videjka, jak jsme se dohodli, mimochodem děkuju, že sledujete, děkuju, že koukáte, děkuju, že fandíte, děkuju, že píšete komentáře, děkuju, že vás zajímají ty témata, které poslední dobou rozebírám v těchto videích. Doufám, že vám to přináší spoustu potřebných a požadovaných a kvalitních informací. Snažím se vyjíždímat ze sebe cokoliv. Takže dneska teda navážeme na tom, jak jsem se bavil o posledním tématu. Jak dodržovat sodík, jak dodržovat draslík, jak dodržovat sacharidy a vodu, aby tělo bylo v rámci možností co nejplnější. Rozebereme si trošku nějaký čísla, rozebereme si třeba nějaký různý ukázky, jak to udělat v praxi, jaký máme zdroje a jak prostě hlídat tyhle ty věci, abyste byli co nejnapumpovanější, co nejstaženější a drželi vodu v podkoží co nejméně, zároveň ve svalech co nejvíce. Zároveň to ovlivní naše výkony, no budete vypadat like a superhuman, je vám to jasný. Takže jdeme cvičit. Ah!
Chujili. Máme to za sebou. Máme to za sebou. Hele, normálně tady řešíme ten stojan na medaile. Rozumíte, na všechny tyhle ty bomby, které tady mám a ještě mě samozřejmě přibědou za pár dní, hnedka jak přijedu z mistrovství světa. A přemýšlel jsem, že bych mohl tamhle něco pověsit. Co říkáte? Myslíte, že by se to semhle sem na to místo hodilo? Přesně takhle? Tady na tu zeď? Protože mně přijde, že tady to vypadá docela fajn, tady takový sportovní kancelářský prostředí na podobné informace a jak jsem říkal už v některých teďka posledních videích, je čas podle mě zase kašlat na závody, protože žádný nebudou, to znamená, že se budeme muset pořádně věnovat vám a informacem pro vás, to znamená, že tady, podobně jako teďka právě za chviličku začneme, budeme trávit trošku víc času, tak si to tady trošku zpříjemnit a zvelebnit. Co říkáte? Dejte mi vědět, myslím si, že tam by to bylo dobrý a že to bude takový pěkný zprasení toho prostředí tady. Každopádně dneska budeme povídat o zadržování vody v těle. Mám tady poznámky, abych vám neříkal nějaký kraviny, trošku jsem si sepsal poznámky, ať to má hlavu a patu. Pokud si to chcete všechno pěkně přečíst, pokud na to nezapomenu a nebudu debil, najdete to v odkazu na mým webu aleslomka.cz, název tohohle z toho videa, samozřejmě se zveřejním tohohle z toho videa, vždycky mám u mě na webu článeček a někdy tam samozřejmě mám k tomu nějaký popis, dneska budu, někdy nemám. Takže, to nejdůležitější je, že když se snažíte vyhledat na internetu nějaký informace, rady, tipy a triky, jak stáhnout vodu v těle, což vidíte například tady, jak mi to hnedka vyskočilo, tak tam samozřejmě vyskočí hnedka na prvním místě nějaký super články pro ženský a teď tam začnete normálně hledat všechny různý možný kraviny, jak rychle zhubnout bříšíčko, jak stáhnout celulitýtku, jak všechno na sobě nemáte žádný tuk, všechno je to voda, takže hlavně stáhněte pořádně tuk. Protože to jsou samozřejmě taky věci, které rozhodně některý lidi ovlivnit můžou, může se to stát. Každopádně, pokud jste člověk, který se chce věnovat cvičení, který se chce věnovat stravě, chce doopravdy dobře držet vodu a prostě rozumět těmhle těm věcem, tyhle ty pointy, nejen třeba jako bejt já teďka před závody, kde to musíte malinko víc pohrotit, ale samozřejmě i jako normální zdravý člověk, který chce mít dobrý pocit v rámci toho držení vody na správných místech, což znamená ve svalech a nikoli v podkoží, chcete mít dobrý pumpy, chcete mít dobrý výkony, prostě se vlastně cítit dobře, tak byste měli rozumět, jak tohle to vlastně všechno funguje. A já se vám to zkusím teda dneska vysvětlit, už jsem si to tady smazal, ale bude to tady, jo. To znamená, mám tady takhle pro vás přichystanou celou tuhle tu krásnou tabuli. Zadržování vody v těle. Takže první bod, který je pro nás důležitý, jsou sacharidy a glykogen. Jak tohle to pochopit, aby to bylo úplně všem jakoby jasný? Představte si, že sacharidy jsou, řekněme, přílohy. Ovoce, sladkosti, cukrovinky, dortíky, rychle, pomalu střebatelné zdravé i nezdravé věci, které jsou součást našeho života. Ty, když je sníme, cestují do našeho trávení, tam se potom rozloží na glykogen, který se potom krví transportuje do našich buněk, do našich svalů. Když se takhle uloží všichni do svalů, tak vlastně budou svaly plné. A teďka všechno tohle funguje stejně jako u auta. Když budete mít například malý autíčko, který nepotřebuje velkou nádrž a vy tam začnete napouštět benzín, tak prostě potřebujete třeba například jenom 40 litrů benzínu. Když tam přistavíte pořádný fáro nadupaný, řekněme velkýho kulturistu oproti začátečníkovi, jo, abyste chápali ten rozdíl, tak vlastně vy nebudete potřebovat už jenom 40 litrů, ale například 60 litrů. U průměrného člověka řekněme, že dokážeme ve svalech a v jatrech mít zásobu glykogenu třeba 400 gramů, u profesionálního, pořádného, tvrdého kulturisty, řekněme 600 gramů. Tak teďka my tam začneme normálně napouštět ten benzín a pouštíme, nádrž se nám postupně plní, to znamená, že jíme, hamáme. A když se dostaneme na konec a pokud to nevytáhneme včas, těsně před plností naší nádrže, tak se nic nestane. Pokud to vytáhneme včas, bude to v pohodě, ale pokud to nevytáhneme čas, budeme koukat dál, kouřit cigo, přesně tak na benzíně, a dávat tam další dortíček, tak vlastně nádrž začne přetýkat. Stejně jako u 40, u 60 kilového chlapa, jednou tam to naplníme a začne to přetýkat. Teďka ten krásný benzín začne normálně kapat a týct po kapotě a vy si začnete říkat, ne, to je hnusný, zalitý, oprejskaný, je to šeredný. Stejně tak to bude fungovat i u nás. To
znamená, že jakmile doplníte a naplníte vaši svalovou hmotu a začnete tělu dávat pořád další sachary, které už nepotřebuje, oni začnou přetýkat a začnou se normálně rozlívat společně s vodou v našem podkoží. Tím pádem to začne vypadat, že jsme měkký, začne to vypadat, že nám se ztrácí všechny svaly, všechny žíly a my začneme být zalitý. To znamená, budeme držet vodu v podkoží, protože máme nadměrný příjem sacharidů, který vlastně je až nad naši potřebnou nádrž, nad naši maximální hladinu, což dokážeme využít a dokážeme s tím pracovat. 1 gram sacharidů váže 3 gramy vody, to znamená, že pokud prostě to začne přetýkat, tak samozřejmě voda společně s tím glykogenem začne být v podkoží a my to musíme kontrolovat, my to musíme regulovat. Zároveň tady máme jeden faktor v tom, že začátečník versus profesionální kulturista budou potřebovat jiný příjem, aby vůbec naplnili ten glykogen, tak zároveň tady bude i výdej, který samozřejmě vyčerpává ten náš glykogen. A samozřejmě začátečník, který napůl necvičí, ten výdej bude mít malinko větší a nějaký démon kulturista, který jede bomby, třikrát kardio, ten výdej energie, výdej glykogenu bude mít větší. To znamená, že denní příjem sacharidů se bude lišit podle vašeho výdeje, podle vaší struktury, vaší genetiky, vašeho množství svalové hmoty, a.k.a. nádrže, a prostě obecně to pro všechny bude jiný. A takže ideální řešení, jak přistupovat k sacharidům a ke glykogenu, buďte napuštění ideálně na 95%. Pokud to začne přetýkat, pokud budeme na 105%, bude se nám voda rozlívat do podkoží, ať děláme, co děláme. Pokud budeme mít vodu, prostě budeme mít prázdné svaly, budeme na 70-75%, náš výkon ve fitku bude trpět, my se budeme cítit unavený, bude to prázdný, bude to divný. Takže ideálka 95%, těsně pod naplněnou nádrž, což bude můj cíl pro letošní závody, pro letošní superkompenzaci. Pro normální lidi samozřejmě nemusíte to tolik řešit, klidně se pohybujte okolo stovečky, trošku se to občas přeleje, to nevadí, ale pokud byste to chtěli naprosto eňoňoňo dokonalý, 99,9% nádrže je ideální. Potom už to začne se přetýkat. Druhá brutálně důležitá věc je sodík a draslík. Sodík a draslík jsou jonty, které konzumujeme každý den. Většinou, pokud jíme nezdravě, to znamená různý prostě člověkem zpracovaný burgery, prostě jídla, pečiva, ty jsou hodně posolený, obsahují hodně sodíku. Sodík je obsažen v soli. Přibližně 10 gramů soli má podle mě 2,5 gramů sodíku. Zároveň existuje zdravá strava, jako například baránky, špenát, brambory a tak dále. Dál každá prostě obsahuje malinko něco jiného, které obsahují draslík. Draslík a sodík jsou vlastně takový dva bráškové. Jeden z nich by neměl být velký a malej, ale oba dva by měli být stejně silný, stejně starý, stejně akční a vlastně bys měli na procházce jít celou dobu vedle sebe a držet se za ruku. Sodíku za den bychom neměli přijmout 8 gramů a draslíku 1 gram. Měli bychom ideálně přijímat stejné plus minus množství jak sodíku, tak draslíku, protože v ideálním poměru tyto dva jonty ty vedou vodu. Tam, kde jsou, tam pomáhají napouštět ten glykogen a napouštět tu vodu. To znamená, že pokud máme ideální, dobrý, dostatečný příjem těchto dvou věcí, budeme mít dobře plné naplněné svaly, budeme dobře držet vodu a budeme mít dobrý hormonální balanc hormonu aldosteronu, který bude normálně pouštět vodu, kterou nepotřebuje a bude všechno udržené pouze tam, kde je ten glykogen a kde prostě tělo bude potřebovat. Takže my pro dobrý výkon potřebujeme dobré množství sodíku a draslíku, to znamená, nesmíme ho mít málo. Zároveň neměli bychom ho mít moc, protože když budeme mít moc sodíku, málo draslíku, budeme například zhoršovat tlak krve a podobný tyhle takový civilizační onemocnění. Takže já obecně doporučuji za jeden den přijmout 6 až 20 gramů soli. Docela dobrý rozmezí, že? Protože každý jsme jiný a každý děláme něco jiného. Samozřejmě berte to všechno v klidu, vzhledem k vašemu zdravotnímu stavu. Ideálně, řekněme, pokud opravdu chcete nějaký takový rozmezí, tak zkuste se pohybovat, řekněme, okolo 4 až 6 gramů sodíku a zároveň 4 až 6 gramů, ne-li třeba plus 1 gram, to znamená 5 až 7 gramů draslíku. Bude to docela náročný do sebe všechno dostat, bude toho třeba trošku víc, ale vaše tělo bude plnější, bude lépe držet glykogen tam, kde potřebujeme a bude ho méně držet tam, kde ho nechceme. Ideální řešení, mějte tyto dva bratříčky
na dobré střední úrovni a dlouhodobě vyvážené v harmonii. To je důležitý. Bod číslo 3 je pitný režim. Pitný režim rovná se voda, příjem vody za den. Jako sportovci, jako normální lidi, potřebujeme pít a jsme tvoření přibližně z 70%, já nevím, jo, ale prostě většina vody se drží v našich svalech. Chceme plný svaly, máme dobrý příjem sodíku, draslíku a glykogenu, oni chtějí jít do svalů, pokud budeme dělat kraviny, půjdou i jinam, ale my potřebujeme mít dobrý pitný režim, protože tam, kde jsou tam ty věci, ty potřebujou vodu, aby se to všechno fungovalo, aby jsme opticky klamali, aby jsme měli dobré funkce, aby jsme měli milion funkcí v našem těle ovlivněné správným směrem, byli jsme dobře detoxifikovaní, byli jsme plní, neměli jsme bolesti hlavy, nebyli jsme dehydrovaní a tak dál a tak dál a tak dál. To znamená, musíme mít normální příjem vody. Nebude to 1 litr za den, nebude to 8 nebo 9 litrů za den, nebudou to žádné šílenosti. Tento příjem vody, což bude ideální řešení, které my potřebujeme vychytat a pro každého to bude individuální. To znamená, že já vám nemůžu říct pivole 4 litry, jo? Všechno to bude ideální podle toho, jaký jste cvičenci, jakou máte stavbu těla, jaký máte režim, jaký máte příjem sacharidů, sodíku a draslíku. Takže podle toho mějte opět v harmonii pěkně všechny tyhle ty věci, stabilně, dlouhodobě, perfektně vyvážený, aby to všechno fungovalo tak, jak má. Je to velmi, velmi, velmi důležité a je to jedna z těch nejhlavnějších věcí, které můžeme udělat. Protože pokud opravdu začneme dělat nějaké šílenosti, stahovat nebo navyšovat vodu společně se sodíkem, začne to ovlivňovat náš hormon aldosteron, který prostě například potom ovlivňuje zadržování vody na špatných místech a všechno to bude hnusný. Vy to tělo neoblafnete. Jo, je to, vždycky to čtu, vždycky se to snažím nějak přechytračit a porušit, ale doufám, že jednou už to sakra pochopím. Nepřechytračíte svoje vlastní tělo nějakýma šílenostma. Všechno mějte v harmonii a udržte to dlouhodobě. To nejtěžší je jenom vychytat správný počty pro vás, který vám budou sedět, budete zdraví a budete mít dobrý funkční tělo a zároveň výkon. Bod číslo 4, kde pak ho mám, je podkožní tuk. Podkožní tuk je tuková hmota, kterou vidíte na svém těle, která zalévá vaše tělo, samozřejmě společně s tím, když se začne přelívat glykogen do podkoží, on se tam díky tomu tuku bude i malinko líp rozlíhat, malinko ještě víc to bude hnusný a prostě nepodpoří to vašemu vzhledu. Zároveň, když toho tuku na vašem těle bude hodně, tak vy můžete dělat, co chcete, a nepoznáte, jestli držíte vodu, nebo držíte, nebo nedržíte, jo? Prostě nejdřív musíte zhubnout, abyste potom vlastně mohli si hrát s nějakým příjmem vody, draslíkem, sodíkem a vlastně poznali teprve, zda držíte, nebo nedržíte vodu. Takže pokud na závody nejste dostatečně například stáhnutí, nebo na nějaký focení, nebo na pořádný koukání do zrcadla a chcete řešit různý manipulace s vodou, tak se na to vykašlete. Já sám jsem to dělal, i když jsem nebyl perfektně připravený, 99% závodníků to vždycky dělá a vždycky dělat bude, i když není perfektně připravený, ale je to naprosto zbytečný, úplně k ničemu. Pokud máte na sobě tuk, můžete dělat, co chcete a prostě budete dál tučný a nebude to ono, takže po číslo 4 zhubněte. Potom to teprve bude vypadat mnohem líp a má to mnohem větší smysl řešit hladinu podkožní vody v podkoží. Zbytečnosti a mýty, který neustále vždycky každý jej bude řešit na ženských fórech, tam vždycky pořád budou lidi, kulturisti před závodama, i já, včetně mě, neustále budou řešit kraviny, které nejsou podstatné, které vám nijak extra nepomohou a jsou až takovýhle malinký doplněk k tomu, k těm předchozím čtyřem bodům, který jsem tady dneska zmínil. Já jsem si to tady vypsal, různý bylinky na odvodnění, kopřiva, petržel, divizna, zlatobíl, hluchavka, kapičky, různý medicíny, výtažky, čaje, diuretika, tinktury, všechny možné přípravky a zázraky v tabletách, detoxifikace těla různými drasťáky, které vás úplně totálně rozsekají, pomerančová nebo grepová dieta, hladovky, vynechávání vody, rozpíjení, dehydratace, prostě všechny různý manipulace se solej, draslíkem, extrém sem, extrém tam, do toho si dám diuretika, do toho si dám 4 loky kopřivky a diuretického čaje a budu vysekaný, vyřezaný, ani gram vody nebudu nikde držet. Všechny tyhle ty věci jsou vyhozený peníze, ztracený čas,
rozhození vašeho režimu, vaší harmonie, kterou jsme se snažili dát na začátku dokupy. Naše tělo neoblavneme, všechno tohle z toho podle mě je bohužel zbytečný a je to pouze naprostý malinký zlomek, který téměř nikdy nepoznáte. Vždycky, když jsem mimo poslední nějaký prostě ty závěrečný týdny, kde začnu vymýšlet všechny tyhle z ty hovadiny, protože se neudržím, tentokrát to zvládnu, tak vypadám podle mě hůř než třeba jenom teď. Podívejte, nic jsem nedělal, jenom mám pěkně všechny ty tři body předchozí takhle a podívejte, žíly tady vykukujou, všechno je to napumpovaný, jsem stažený jak svině a jakmile začnu rozpíjet nebo prostě ubírat sacharidy, přepíjet to, přetáhnu všechny tyhle ty věci, co jsem udělal, abych to nacukroval nebo odvodnil nebo dal low carb nebo stáhnul sůl, tak se zaleju a bude to vypadat hůř. Buď plnější a zalitý nebo prázdnější a takový nahoubeles. Vykašlete se na všechny zázraky, vykašlete se na ně, dodržujte pitný režim, dodržujte dobrý, dostatečný na 95% příjem sacharidu, mějte perfektně vychytaný ty dva bratříčky, sodík a draslík a budete v pohodě. Harmonie ve vašem těle musí být. Spijete dobře, buďte v pohodě, buďte odpočatí, pořádně trénujte, sportujte, buďte zdraví, buďte dobře vyspinkaný, bez nervů a všechno, když budete takhle v klidu, budete v harmonii, nebudete řešit hovadiny, nebudete zbytečně vyhazovat peníze za nesmysly, které vám nepomohou, tak budete mít ideální množství naplněných svalů glykogenem a vodou a budete mít téměř nula vody v podkoží, trošku tam vody vždycky bude, protože prostě tělo ji tam bude chtít mít, bude. Tělo ji tam bude chtít mít a tím pádem tam prostě bude a tak to je. Mějte formu. Pokud chcete vypadat co nejlépe, stáhněte tuk, mějte co nejvíc svalů. Jo? Neřešte lidi kraviny. Děkuju za sledování tohle z toho videa. Doufám, že vám poradilo, doufám, že vám pomohlo. Snažil jsem se být co nejrychlejší, když to samozřejmě nešlo odfláknout a říct to za 10 sekund. Takže dělejte, co vás baví. Cvičte like a superhuman, alešlamka.cz/online-trenér, pokud byste chtěli spolupracovat na jídelníčku, na tréninku, dělat věci dobře, vychytávat věci s rozumem, jednoduše, ale prostě účinně, tak jak to vypadat má a mít dobrý výsledky, pořádný bicepsy. Ukaž, ježiš, mám hlad lidi. Díky za podporu na Fitness.dk, máme novej web, běžte se tam podívat, fitness.dk.cz, nakupte supláče a samozřejmě děkuju za každou podporu, můžete je podpořit i tričkem, čímkoliv budete chtít, jsem moc rád, že tady jste, děkuju za každý komentář, like a to by bylo všechno, podám moc ať. Mějte se hezky, čau.